Čau, tady je Lea. A tady je Tom. Jej, minulý týden jsem se vrátil z Japonska a vzal jsem sebou milion dobrutek a my se tady spolu dneska všechny ochutnáme. Máme tady výborný věci, takže se těšte a jdem na intro. Ty jsi to kupoval, ty tak nějak víš, co tam je, já třeba netuším vůbec, takže já udělám vždycky takový. No já vždycky vytáhne z tašky a jdeme jíst. Aha. Takže jako první tady máme pokémoní bombony. Rozděláme. Wow, to jméno je šílený. Hrozně vedr. Kupoval jsem je v Pokémon centru v Japonsku. Tak? Měli přímo tam, jo? Přímo tam a budeš ještě překvapená. Oh. Vem si do ruky. O, Zuzinka, ty jsou úplně prťavonky, to jsou takový čuplici. I mini bombony. Takže já mám tady takovou Evinku a tohle je? Gengar. Jo, Evinku ty bombony, nevím, jestli to uvidíte, jsou fakt miniaturní, absolutně. Miniaturní. Což je dobře, protože vlastně si jich dáte víc. A jsou dobrý. Normálně gumový, dobrý. Nezadím z nich žádný blbiny. Tohle je ledová voda. Máme tady přichutě hrozno, kolu, citron a skleničku s vodou a ledem. S bublinkovou vodou a ledem. Já jsem vytáhl další věc. Posouváme dál, jo. Aha. Další věc, tady máme klasický sušený maso. Ale Japonci mají to maso hrozně dobrý. Už jsem potom pochutnával? Moc. Fakt? Tady teda asi na tom bylo. Na. Jak si? Itadakimasu. No, chutná to jak maso. Fakt jo. Chutná to jako když si děláš faux polévku, tak to maso z té faux polévky. Akorát je sušený prostě. Dobrota. Mají to sušený maso stokrát lepší než u nás. Pales nahoru. U nás je to hrozně tvrdý a od toho nic jako necítím. Takový jako... A to je taky ještě dost tvrdý. Co jsem tam měl, tak to bylo taky úplně měkounký. A furt je to lepší teda. A hrozně to pálilo, takže jsem vzal tyhle ty nepálivý. Jsi měl nějaký teriyaki, ne? Teriyaki je rybí. Pálivý jsou. Dobrý, jo? Jsi mi neměl říkat. Protože dneska se nekupuju nic s názvem teriyaki. Vedu zpátky. Sušený masíčko prostě. A ona vytáhla specialitu. Jo? Big katsu. Tohle je maso smažený, obalovaný. Přetáhnutý lehce sojovou máčkou. Jo? A je to v pytliku. No. Až takový mistři ty Japonci jsou. Zajímavé. OK. Vám to ukážu. Jsou to takovýhle plátky, které jsou smažený jednotlivě. Není to nařezaný. Je to prostě takhle udělaný. A je na tom takový šrafování, jestli to vidíte. To voní. A je to jako smažený kus masa. Tak? No to maso třeba vůbec necítím. No taky kdo ví, jestli tam to maso vůbec je? No. Vypadá to jak smažená dobrota bez masa. Ale je zvláštní, že ty si koupíš takhle zabalený prostě kus něčeho smaženého. To u nás nevidíš. Tam jsme měli třeba zabalený cheeseburger, jako máš mekáči. Cože? Tam měli vlastně takový stojan. To je dobrý. Zrovna si troje. Nevím, jestli budeme rozbalovat všechny tři. Takový stojany a byly tam burgery, mohli jste si vybrat. A v té sámošce měli tam hrozně moc 7-Eleven, ty byly úplně všude. Tady máš maso. Tady nebylo maso. Tady jsou maso. Další. Tak a možná můžeme klidně můžem rozbalit ještě možná tyhle. A to je hrozně dobré. Jo? Aby to úplně snědlo celý, ale když to sním celý, tak mi nezbude místo na zbytek. Škoda, že jsem vás nemohl víc karáge. Co to je? Tak oni tomu říkají smažený kuře. U nich se to jmenuje karáge. Aha. Výborná věc. Lepší smažený kuře jsem nikdy v životě ne. Fakt? Jenom okay. V Japonsku, přísahám. A hlavně ho tam udělají na každém rohu. A i když si dáte v KFC všechno, tak to mají mnohem lepší. Jako, hlavně jsem zjistil, že Japonci mají na Vánoce, místo mě, co máme kapra, tak oni mají speciální menu od KFC. Cože? A na Vánoce se sejde rodina, a všichni baši KFC. Ježišmarja.
Tak co, zkuste si to jiný, já mám pocit, že to bude stejný. Já mám pocit, že to bude jiný, protože tam přímo to maso vevnitř je i... Je to úplně stejný. Není tam vidět. Já úplně chci. Dej se. Hrozně mastný. Tohle má masovou příchuť. Jo. Tady jenom v tom videu. Nestíhám nic ani. Koukej, co mám. Tohle jsou obyčejný gumový bombony. Já si myslím, že nemusíme rozbalovat prostě gumový bombony, jako klidně můžeme. Chodná to stejně jako Harry Potter, jako Pokémon. Myslím si, že to budou úplně stejný bombony prostě. Já bych tam dal něco, něco zajímavého. No, co to tady máme? Co vůbec to? Nevím. A co to proto si to dáme. Já vůbec... Právě knedlíčky? Vůbec nevím, co to je. Vypadá to jak nějaký knedlíčky. Bílá broské. To je ovoce. Knedličku. Tak a jsou to takový želatinový pitlíky. Aha, tak to nevypadá knedličky už. Jelly pack, jo? To si prostě ochutnáš... Koňak jelly pack. Koňak? Já nevím, co to je. To nevypadá jak koňak. To je želé. Hele, normálně vytáhnu a je to želé. Ochutná, když si dáte bubble a dáte si želé, tak tohle chutná to želé z želé. Akorát jsem celé YouTube oželeovaný. Dobrota. Dobrý věci si pořídil. Děkuji, děkuji. Takže tady máte prostě želé s příchutí bílý broskve, která je by the way fakt dobrá. Je takový neutrální, lehce sladký. To si vezu domů. Dobrota. Tohle jsou dobrý pitliky. Vytáhla jsem něco karamelového. Ukáž. Máme tady makadamový ořechy, přelitý karamelem. Nebo aspoň obal takhle chce napovídá. Kouknem na to. Ale tady dám jeden pitloš. Thank you. Vezmu taky. Oh, to se mi líbí, jak je to takhle individuální balení, ale máte tam víc kousků. Ne, jenom jeden. Máš takovou sláču. Do kabelky si můžeš dát. Takže tři. Tři kousky. Tři ořechy tam jsou, jo? A to je slaný karamel. Jo? Ochutnej ho. To je slaný karamel. Musím říct, že teda makadamový ořechy mají v Japonsku extrémně dobrý. Fakt výborný. A tohle vůbec není doma. Špatný. Nebudu vidět. Já mám tu čtyři. Tohle mi fakt chutná. Tada. Dobrý ořechy, dobrý karamel. Žádný přeslazený blbiny. No, to ten dobré. Ořech jenom takhle houlince. Není to velká koule. Ale zatím dobrý. Zatím dobrý. Zatím mi tady chutnalo všechno, Tome. Můj žaludek už začíná být lehce zmatený. Co si o tom mám myslet? Já si nejsem zpátky v Japonsku. Takže děkujeme slaný Karel oříšky. Já bych tomu dal tak 7,5, 8. Tak jsou dobrý. Dobrá, makadamový ořechy. A bacha. Bacha na to. Vytáhla jsem tady čili a rašídy. Tak rozbaluj, už to mám rozbalovat já. Nevím, jsi šéf? Aha, to zvládneš i ty. Tam jsou kusy chili. Normálně, tam máme v tom i kusy chili. Tak takhle celý do pusy. Takhle celý do pusy. I s tím chili? No jasně. Pěkně. My jsme srágony, ne? Tak jdem do toho. A mě vůbec nepálí, to je pepř, ne? To je nějaký červený pepř? Vypadá to, no. Ale ten obal vypadá, kdybych měl schoře za chvilku. Je celý červený, popálený. Ale pálí by to není moc. Dobrý to je. Pálí by to je, ale cítím, že to je jako víc pepřový, no. Ale když tam dole, je pořádně hodně kusů těch. Kde jste? Čili papriček. Jo? No, dostal v ručičku. No to asi možná dobrý. Počkej. Máme si každý jednu papričku. Ochutnáme ji. Spíš sladký než pálivý. No jako, je to takový... Je to dobrý. Začíná to sladký, pak je to slaný a pak to začne lehce pálit. Tohle je ta moje nejoblíbenější věc. Jo? Tak já mám vybráno. Já zatím asi nejoblíbenější mám ty oříšky v karamelu. Tak. Tohle je věc, na kterou jsem nejvíc hravej ze všech.
Jo. Je to nějaký obal s třešněma a měl by to být nějaký třešně, ale vůbec nevím, jako co to je. A mě bájí zuba. Takhle to vypadá. A vůbec si nevím představit, jako... Co tím autoři zamýšleli? Zpátky. Budeš zpátky, jo? Budeš zpátky, že to vůbec nepálí. Tak, Leo, tady máš jednu. A ono to fakt vypadá třešně. To je odporný. Tak tohle je úplně přesně, vím co. Co to je? To je, jak když si dáte kyselou okurku, akorát tohle jsou třešně. Tak tohle mě hodně zklamalo. To je fakt odporný. No, jdem dále. Dál jsme tady na čokoládě krásný makadamový ořechy. Zase? Oni je milujou, no. To mě úplně svrbí pusa z toho styčely. Jo? Já úplně cítím, jak mě to jako... To nechci. Nic si říkáš, že to tady obě živě? Už ne. Mám to hezky tak pěkně zabalený. Pro zpátky. A takhle to mají udělaný jako takovou bombošku. Tak já beru jeden. A jdem na něj. Cheers. Roztejká se mi moje v ruce. Tak si jí vedro. Jamka. Výborná mléčná čokoláda. Ta čokoláda je úplně delikatese. Výborná. Nabitá makromýma ořechama. Jo. Tohle s dovolením dám tady do stínu. Nech nám tady dosteče. Je dobrota. A my jdeme dále. Co tak tady máme? A dál tady máme kyselý bombony. S třešňovou příhodí klasika. Ale jsou plný toho žele. Třešňovýho. No. Mě furt pálí pusa. No, moje pusa už neví. Prosím. Díky. A jdeme na to. Bombon dobrý, fakt je kyselý. Musím teda říct, že je krásně naplněný. Tou třešňovou jako skoro želatínou. Kyselý teda je. Ale jaký je rozdíl mezi bombonama a kyselýma u nás? A v Japonsku je ten, že u nás máme jenom sladký bombon posypaný kyselým práškem, kdežto tady je kyselý ten bombon. Kyselý celý, ale takový jako fakt třešňový. Takovýhle bombony, pokud jste byli v Japonsku, doporučuji. To fakt dobrý. Tohle by mělo být asi nejlepší masíčko, co tady máme. A další to jsou pak poky. Takže, jo. Ano, juj. Je to teda vepřový stejček. Ty jo, taková dobrota. Musím říct, že u nás si takové maso nekoupíte. To ne. Na kolik vychází takový balíček, co myslíš? 20 korun. 20-30 korun a je tam 33 gramů masa, což u nás se prodává, myslím, že 26 nebo 20 gramů za 70-60 korun. Jo? No i vidíte, obrovský rozdíl. Japonsko je prostě krásně, nádherně. A kdo říká, že tam je draho, tak je divný. Máme rozteklý poky. Ne. No má, jestli by rozteklý. A je. No to byl nápad. No to bude dobrota. No. Jdem na to. Kdybyste neznal poky, tak to jsou naše slané tyčinky. Akorát nejsou slaný a jsou obalovaný v čokoládě. A je 30 tisíc. Tohle je jahodová teda, jo? To prostě není dobrý. Jde cítit, že to je taková umělotina na těch pok. Cítíš to? A to není čokoláda, je takovej divný krém. Prášek. Jako, je to dobrý, ale očekával bych něco trošku jiného. Každý říká, že poky jsou výborný, za mě jsou poky trošku zklamání. Už jenom tím. Myslím tím, jak jsou overhypnutý. Ale teda tome, ta tyčinka je dobrá. Kdyby jsi si takhle dal jako jenom kousek té tyčinky, bez toho prášku, tak je fakt dobrá. Ale jasně, ale poky jsou právě tyčinky prostě namáčený. Smula, no. No, takže to byla japonská ochutnávka. Doufám, že jsme vám dali nějaký tip, aspoň na to, co byste chtěli ochutnat. Ze mě vítězí teda všechny různý masíčka obalovaný. Fakt jo. A kde máme ty boříšky karamelový? To držíš to v ruce. Tady. Tam je karamelový ořechy. Výhra. To bude všechno. Dnešní ochutnávky japonský. Takže čus. Mějte se, fanfárově. Bambus. Bambus.
a trolejbus. Fanfárus. Čau.